Parlamentní listy dne 9.6.2024 uveřejnili rozhovor s Petrem Drulákem pod názvem To neřekl Medvěděv, ale Putin neblafuje. Drulák varuje před protiúderem Ruska. Evropské země s vysokou hustotou obydlení by si měly rozmyslet, zda se chtějí dostat do raketové války s Ruskem, varoval ruský prezident Vladimir Putin poté, co Američané a Němci povolili Ukrajincům používat některé jimi dodané zbraně k útokům na ruské území. Politolog, bývalý elitní diplomat a expert na mezinárodní otázky Petr Drulák si všímá, že Putin o těchto zbraních mluvil jako o sofistikovaných, dá se tedy předpokládat, že by musely být obsluhovány západními vojáky a to je něco jiného, než kdyby je řídili Ukrajinci. Moskva by takový útok mohla brát už jako útok NATO, proto ani Putinovu hrozbu nelze brát na lehkou váhu. První otázka. New Yorkský soud nedávno uznal ex-prezidenta Donalda Trumpa vinným ve všech 34 bodech obžaloby. Jde o peníze za mlčenlivost pro jeho údajnou bývalou milenku. Nakolik lze mluvit o tom, že soud jednal nezaujatě a s jedinou motivací, zda Donald Trump skutečně něco spáchal či nikoli? O nějaké nezaujatosti nemůže být ani řeči. Myslím, že to byl Glenn Greenwald, americký novinář a spisovatel, kdo udělal pěknou analýzu, ve které připomněl, že byl Trump souzen v tomto naprosto nejliberálnějším distriktu v celém New Yorku a New York je nejliberálnější místo ve Spojených státech amerických. Všechno bylo předem nastavené proti Trumpovi a zločin, ze kterého byl shledán vinným, je víceméně bagatelní. Je to směšná věc. Kdyby takto dali pod drobnohled jiné osobnosti veřejného života, museli by pozavírat výraznou část americké politické elity. Je to politický proces. O tom není pochyb. Další otázka. Vynesení rozsudku, a tedy trestu, se očekává 11. července. Co čekat? Je zde možnost, že soud Trumpa pošle do vězení. Ale tohle moc nečekají ani tamní komentátoři. Jenže už samo o sobě, že je tato možnost ve hře, je velmi znepokojivé. Další otázka. Hovoří se o tom, co by případný trest vězení pro bývalého prezidenta a favorita letošních listopadových voleb způsobilo. Trump zmínil obavy, že by to americký lid nepřijal. Hrozí nějaké nebezpečí a společenské otřesy ve Spojených státech? Tohle je otázka toho, jak by situaci Trump a jeho příznivci vyhodnotili v okamžiku, kdyby spustili nějaké násilné akce, což by se i dalo čekat, mohlo by to dále poškodit Trumpovi prezidentské naděje. Je dost možné, že demokraté v něco takového doufají a čekají na to, že někomu ujedou nervy, sáhne k násilí a oni budou moci mobilizovat bezpečnostní aparát. Potom už by se jen opakovalo, že ti lidé útočí na americkou demokracii. Samotné odsouzení Trumpa politicky poškozuje a nucený nástup do vězení by ho poškodil ještě víc. Otázkou je, zda by mučednický efekt nebyl větší, ale to nejsem schopen odhadnout, jak to jeho voliči budou vyhodnocovat. Další otázka. Jak pravděpodobná varianta, že by kandidoval anebo po případné výhře dokonce vládl z vězení? Tamní zákony to nezakazují, ale vedení kampaně a výrazně omezenou možností komunikovat se světem se nejeví jako akceschopné. Samozřejmě by to bylo komplikované, ale kampaň by se dala vést i z vězení, odkud by mohl posílat vzkazy. Nebylo by to úplně neobvyklé. Opět je otázkou, jak by si to američtí voliči vyhodnotili. Neřekli by si, že pokud je Trump ve vězení, je tam něco v nepořádku, anebo by to většina přijala opačně s tím, že se ho systém snaží zlikvidovat? Těžko říci. Další otázka. Američané a Němci povolili Ukrajincům používat některé jimi dodané zbraně k útokům na ruské území. Je to něco, co by nás nemělo znervóznit, anebo to může být riziko ruské odplaty jinde než pouze vůči Ukrajincům? Američané a Němci to podmínili tím,
že to Ukrajinci smí používat pouze při bezprostřední obraně Charkova. Nicméně takové podmínky zpravidla velmi rychle padají a na důsledky upozornil Putin před týdnem v Taškentu s tím, že tyto zbraňové systémy jsou dost sofistikované. Nejde o nějaké drony nebo jednoduché rakety. Ty systémy fungují díky družicím, datům a hlavně obsluze, kterou Ukrajinci nemají. Je proto jasné, že jsou tyto systémy obsluhované západními vojáky a to je něco zcela jiného, než kdyby to ovládali Ukrajinci. V takový moment to lze považovat za útok dané země NATO na Rusko. Podle toho by se dala očekávat ruská odpověď. Putin to přesně takhle řekl a dodal, že evropské země s vysokou hustotou obydlení by si měly rozmyslet, zda se chtějí dostat do raketové války s Ruskem. Podle mého soudu je potřeba brát tohle vážně. Další otázka. Z Ruska ale téměř pravidelně zní různé výhrušky, včetně hřinčení jaderným arzenálem od Medveděva a nikdo to moc vážně nebere. Má snad tohle jinou váhu? To má úplně jinou váhu, protože Medveděv je tam v roli klauna, kterému je dovoleno říkat téměř cokoliv. Toto ale prohlásil Putin a podle mého soudu není dobré ta slova brát na lehkou váhu. Nesázel bych na to, že blafuje. Samozřejmě záleží na tom, jak by případný úder vypadal, co by na ruském teritoriu bylo zasaženo, ale zřejmé je, že by na jeden eskalační krok Rusové odpověděli eskalačním krokem z jejich strany. Další otázka. Je na místě, abychom se možného úderu z Ruska obávali i my v České republice, nebo je ta otázka úplně mimo? Podle mého názoru jsme v situaci, že nemůžeme vylučovat vůbec nic. Stavíme se do role největších jestřábů a v okamžiku, kdy dojde na měření sil, je otázka, jakým způsobem a podle jakých kritérií by si Rusové případný cíl v Evropě vybírali. Další otázka. Teď obecně k vývoju reálné situace na Ukrajině. Delší čas čteme, a to i v mainstreamových médiích, o tom, jak to pro Ukrajinu nevypadá dobře. Teď mají začít dodávky munice z takzvané české iniciativy a tak dále. Změní se něco výrazně? Česká iniciativa na dodávky munice je prazvláštní PR, které si česká vláda dělá, ale podle mě z toho moc nebude. Ukazuje se na základní limit, že u zemí, které by zvažovaly dodávky, není munice reálně k dispozici. Když ale přijdete s tím, že máte de facto nekonečné množství peněz a chcete munici nakupovat, zbrojaři samozřejmě řeknou, že ji někde seženou. To, co potom dodají, bude nekvalitní a předražené. Přesně o tom nedávno mluvil pan Strnad, náš hlavní zbrojař. Říkal, že munice, kterou po světě pro tuto iniciativu nakupujeme, je velmi nekvalitní a vyžaduje to obrovskou práci k tomu, aby munice nebyla nebezpečná pro lidi, kteří s ní manipulují. Je toho málo, je to předražené, je to nekvalitní a není to něco, co by mohlo zvrátit válku. Může to válku oživit, ale nemůže to změnit základní strategickou převahu Ruska. Žádný zvrat na obzoru neexistuje, nejmenší fakt, který by něco takového podporoval. Situace na Ukrajině je dosud nejhorší, ale za 3 měsíce bude ještě horší a za dalších 6 měsíců bude ještě horší. Krátkodobý výhled je celkem jednoznačný. A touto větou skončil celý článek.